Víte, že nám během intra ubyde přibližně 25% diváků? Blbý co? Tak na něj kašlem a jdeme přímo na novinky. Když se slovo fosil použije v souvislosti s firmou vyrábějící hodinky, mnohým se možná vybaví jejich digitální hodinky s historií sahající k začátku tohoto tisíciletí. V současnosti se řadí mezi nejlepší na trhu. To se nejspíš nezmění ani s jejich nejnovějším modelem Gen 6. Využívá totiž chipsetu Qualcomm Snapdragon VR4100+, představeného minulý červen. Ačkoliv VR4100+ ve výkonu nepředežene 7-nanometrový Exynos V920 využívaný chytrými hodinkami od Samsungu, oproti předešlé generaci VR3100 slibuje rychlejší načítání aplikací a nižší spotřebu. Jedním z největších vylepšení oproti předešlé generaci je rychlost nabíjení. 80% zařízení dosáhne za půl hodiny. Díky úspornějšímu procesoru pak jedno nabití vystačí na 24 hodin. Nový zatím nedokončený systém Wear OS dostane společně s dalšími vylepšeními někdy příští rok. Hodinky jsou v současnosti v předprodeji za $299, tedy asi 6500 korun. Keď si budete niekedy v blízkej budúcnosti požičiavať USB-C kábel, dávajte si pozor na to, či náhodou do okolia 1,5 kilometra neodosiela všetko, čo cezeň prejde. Takýto kábel už totiž výskumník pod pseudonymom MG vytvoril. Nejde pritom o prvú verziu kábla, predstavený bol ešte v roku 2019. Teraz však OMG káble mieria do masovej produkcie a predávajú sa na kybernetickom e-shope Hack5. OMG kábel funguje tak, že do okolia vysiela Wi-Fi hotspot, na ktorý sa dokáže prípadný hacker pripojiť. Kábel tak následne dokáže zaznamenávať stlačenia každej klávesy pri pripojení klávesice, zároveň však hacker dokáže do pripojeného počítača vysielať vlastné stlačenia klávesy a tak efektívne nad počítačom prebrať kontrolu. Funguje to aj s mobilmi a tabletmi, takže nás konečne bude odpočúvať aj niekto iný ako čínska vláda. 1,5 kilometrový dosah sa dá dosiahnuť za pomoci smerovej antény. Snad všichni si přejeme, aby našim mobilním telefonům softwarová podpora vydržela déle, zvlášť když se výrazně zvyšuje její výkon. Vyměňovat je každé 2 nebo 3 roky se může zdát jako zbytečná investice. Proto navrhla nový zákon Evropská unie. Počítá s 5 lety povinných bezpečnostních aktualizací. Německo jich dokonce chce prosadit 7. Nebude se sice jednat o aktualizace softwarové, to znamená, že váš Xiaomi Mi 11 nedostane Android 18. Bude to ale znamenat menší zranitelnost starších zařízení a vyšší dostupnost náhradních dílů. To všechno ve prospěch snížení množství odpadu. Ačkoliv je ve světě mobilních telefonů 7 let podpory prakticky neslýchaných, na počítačových systémech to vidíme mnohem častěji. Windows 7 si bezpečnostní aktualizace po nahrazení Windows 8 zachoval skoro 8 let. Jakoliv dobře ale může tato nová legislativa znít, Německo je uprostřed probíhajících voleb a tak se může jednat jenom o sliby, které ve finále nebudou naplněny. I pokud ale německých 7 let aktualizací neprojde, EU by těch svých 5 měla prosadit už v roce 2023. Sponzorem dnešní epizody je Game Dev Hub. Jestli nás už sledujete déle, tak víte, že už jsme ho tady jednou měli. Pokud vás tedy zajímá, jak se vytváří 3D herní grafika, herní scénaristika nebo herní design a chtěli byste se to naučit, tak přesně pro vás jsou aktuálně otevřené kurzy na jejich webových stránkách. Začínat ale budou brzy, tak hlavně neprošvihněte šanci. Odkaz naleznete jako vždy v popisku videa. Spoločnosť Polaroid pokračuje v línii svojich retro produktov disponujúcich modernými funkciami. Ich nový instantný analogový fotoaparát Polaroid Now Plus kombinuje práve moderné aspekty s desiatky rokov starou technológiou instantného vyvolávania fotiek. Najväčšou zvláštnosťou sú filtre, ktoré sa dajú jednoduchým spôsobom pripojiť k objektívu foťáku. V balení ich nájdete 5 a môžete vďaka ním obraz saturovať, prehlbiť kontrast, pridať do fotky hviezdičky, červenú vinetu alebo ho zafarbiť do červená, modrá či žltá. Prakticky je to teda taký malý vreckový analogový Instagram, navyše úplne offline. Novinka stojí 150 eur, teda niečo okolo 4000 korún a je to vlastne iba aktualizovaná verzia originálneho Polaroid Now s typickým viacfarebným prúžkom na tele prístroja. Medzi ďalšie funkcie fotoaparátu patrí dynamický blesk, automatické ostrenie, časovač a dokonca aj možnosť pripojenia k statívu. Samsung představil 200 megapixelový senzor pro mobilní telefony. Se značným náskokem tak vytvořil senzor s nejvyšším rozlišením, které kdy bylo u této komponenty dosaženo. Isocel HP1 má pixely o velikosti 0,64 mikrometru, což mu umožňuje spojit po 16 do ostrého a kvalitního 12,5 megapixelového obrazu. Toto spojování pixelů dostalo jméno Chameleon Cell a kromě zmíněného slučování pixelů v říce 4x4 pro použití ve špatných světelných podmínkách nabízí
nabízí i 50 megapixelové fotky při spojování 4 pixelů do jednoho a samozřejmě také plné 200 megapixelové focení. Zmíněná technika spojování pixelů po 4 pak telefonu umožňuje natáčet 8K video. Zase tento rekordní senzor dostane do masové produkce Samsung nezdělil, jeho vzorky ale již dostali někteří výrobci mobilů. Bezstrátové přehrávání hudby je v tomto roce často skloňovaným tématem, zvláště pak poté, co jej v rámci Apple Music začal podporovat Apple a Amazon za něj už nechce příplatek. Velkou bariérou je ale stále kvalita takové hudby. Qualcomm ale říká, že na tento problém našel řešení s novým protokolem aptX Lossless. Novinka bude podle něj schopná bezdrátově přenášet hudbu kvality CD disku, tedy 16-bitové 44 kHz audio přes Bluetooth. První sluchátka podporující nový standard by se měla začít objevovat začátkem příštího roku. Kvůli provedení protokolu ho totiž bude muset podporovat jak telefon, tak sluchátka samotná. Jako vždy děkujeme za sledování. Na kanále nám nedávno od Kerba vyšel hardware test na nové sluchátka, tak můžete zamířit třeba tam, pokud zháníte novej headset. Já jsem pak zase v dalším videu vyzkoušel NVMe SSD od Transcendu a říkám vám tam i nějaké zajímavé tipy pro to, jak SSD vybrat. Jinak by to bylo ale pro tentokrát všechno a já vás zase doufejme uvidím ve středu.